potleskat, že se něco takového děje, protože jinak... Pardon, teď mluvím já. To máte pravdu, teď mluvím já. My jsme řekli, a teď mluvím já. Honzo, tady se řeklo, že se nebude mluvit o politice. Tak, že je to otázka technická. Všechno je politika, já se toho zase ujmu. Poprosím referenta, aby to vedl ke konci svého výkladu. Dáme mu ještě, řekněme, 5 minut. Jo? A jakmile skončí těch 5 minut, tak pak budeme mít řízenou, slušnou diskusi a nebudeme na sebe křičet. Tak David, ještě vašich 5 minut. Ono tam po 8 stranu už nemám, takže jsou tam samozřejmě ten slovníček. Může to být kač. Ale jinak jako, já se nebráním tomu, abych na to odpověděl v tom smyslu, že já tady skutečně popisuju technické fakta. Ty technické fakta, už jsem tady několikrát říkal, že někdo využívá, někdo je využívá podle svého hlediska pozitivně a podle toho využívá. A asi k tomu není co dodat dalšího. Jestli vy budete tleskat nějakému konkrétnímu typu využití a někdo jiný bude tleskat nějakému jinému, to bych fakt, já jsem technik a třeba i se s váma neschodnu, ale nemá to smysl v tomhle případě, řešit. To ještě tak pak asi potom tu diskuzi dál. Co jsem ještě tady měl, než se dostanu úplně k tomu slovníčku, je, že tam v té sítě jsou i teda bezpečnostní zařízení, já jsem tam nezmínil, ale to jsme říkali, že na ten pozitivní model, že ta technice zlaží, aby to fungovalo. Takže v síti jsou takzvané bezpečnostní prvky, ty zařízení, těm se typicky klasicky říkal firewall, ohnivá zeď. Dneska se tomu často říká i intrusion protection systém, systém bránění proti podniku. Říká se tomu i nějak jako mnoha jinými dalšími slovama podle toho, pod jakým hestem to chce prodávat. A podstatná věc, že těch zařízení se snaží podle nastavené politiky a podle své vlastní inteligence detekovat, který ten dovoz má procházet a který se hlediska toho vlastníka chápe jako nelegální a škodlivý. A to, co se tam řeší, je ten souboj těch, který jsou z hlediska vlastníka toho zařízení dobrý a který jsou zlý. Vždycky jeden se snaží oplechovat a přitom všem svým oblíbeným nebo legálním uživatelům tu službu poskytnout a zároveň rozeptat něco, co řekněme, není z jeho hlediska žádoucí. A ta druhá strana se snaží vypadat tak, jako že bude žádoucí a pak udělat ty svoje cíle, který tam má. V obou případech tohle je velmi, velmi rychlý vývoj a v obou stranách už prostě to není věc, že by si nějaký studenti hráli s tím, co si někde vyzkoušeli. Často jsou tam na obou stranách profesionálové, ať už ze strany vojenský, politický, nebo se jedná o finance, o vydírání, o cokoliv jiného. A věc se prostě mění. Ten obrázek tady má naznačovat, že ta zeď to zelený propustí, je to červený odrazí. Nevím, jestli to je vidět i vzadu. Tak, já jsem se podal na konci ten slovníček, ještě jednou zopakuju to, co jste viděli, komputer, počítač a tak dále. Co je zajímavé, je ten datový centrum, nevím, jestli jste někdy viděli, jak vypadá datový centrum. Často je to sál s větší tělocvičny, často je třeba několika větších tělocvičen a ty jsou prostě plný z těch určitých počítačových zařízení. Tyhle datové centra jsou zajímavé zejména tím, že by měly mít i fyzické zabezpečení, aby se tam jen tak někdo nedokázal dostat uvnitř, protože tam nemáte obyčejné dveře. Mají zabezpečení toho prostředí, to znamená, že tam být velmi slušný klimatizace, velmi slušný hasicí prostředí, velmi slušný zabezpečení proti povodním a podobným věcem. Takže třeba tady kousek, vlastně, jak jsou Olšanský zbytově, je amerikánský datový centrum, který se na paměť našich hokejistů jmenuje Nagano. A tam toho běží opravdu hodně, z tohohle státu přinejmenším většina státních institucí tam má záložní kopie dat, ale i spousta bank, spousta finančních institucí. Cože? To není to jiného, to tam každý ví, že tam je. Ale dostat se dovnitř, nevím, jestli by se tam dokázala dostat. Je to zabezpečení, co na to mi se vedlo elektrárně. Pak jsem tady chtěl použít, když připomenout slovo paket, já jsem tady připomenout slovo spojení, relace, session, to je ta skupina těch paketů, které patří k logické komunikaci. Často se může setkat s různýma názvama těch sítí, takže internet je všechny ty sítě dohromady a končí to tou vaší krabičkou, která je u vás, která má většinou nějakou bezpečnostní funkci. Takže internet je opak těch domácích nebo privátních sítí, firmních sítí a tak dále. LANka, lokální síť, local area network, je to tak, která je v rámci jedné budovy, kde se vystačí s těma klasickými budovy věcma, nebo
může to být třeba v rámci několika budovky, tvořit dohromady nějakou skupinu, nějaký kampus, tak vždycky elektrárna má těch asi budov víc než jednu a přesto je to teda jedna lampa. Ethernet je ta technologie, která většinou se těch lampách používá, která typicky komunikuje přes tyhle ty dráty. Wi-Fi je ta bezdrátová. Možná zajímavé jsou ty dosahy. Když si pustíte Wi-Fi venku na přímou viditelnost, tak to třeba bude fungovat 200-300 metrů. Přes každou betonovou zdí to jde průce dolů. Nedej bože, když tam máte uplachovaný komín, nic by bylo školaný, tak to často nejde ani z místnosti do místnosti. Někdy jste mohli vidět příklad asi VPN, virtuální síť. To je technika, kdy přes internet vytvoříte spojení, který je natolik zašifrovaný a natolik připojený až do toho vašeho subjektu, do té vaší firmy, do té vaší domácnosti, že se považují za stejně bezpečný, kdybyste byli v té své vlastní síti. Takže já, když se budu připojit teďka do své vlastní firmy, tak se spustím VPNku a začnu se chovat obouče aplikace, které z internetu normálně nejsou viditelné a beru to, že jsem neporušil žádnou bezpečnostní zásadu. Pak jsou. Ta kapitolka se týká těch vzdálených spojení, takže se často se používá mezi sítě, mezi kontaktama FIPA ZWAN, Wide Area Network, to je ta rozleva, to znamená třeba to je to, čím jsou spojení, dejme tomu pracoviště nějakého státního úřadu, dejme tomu úřady práce jsou spojení nějakou bankou, nějakým spojením dohromady. A ta banka často používá služby nějakého poskytovatele po cestě. Že si koupíme od Outu nebo od T-Mobile nebo od někoho jiného, si koupíme ty dáty a tím se postavíme tu VAN. To, co je mezi tím, se říká poskytovatele neboli provider network, tam může být taková, že je pro vás neviditelná, i může být, že se s ním domluvíte na nějaký formě spolupráce, a vy mu za to platíte, on vám poskytuje to dálkovou konektivitu, vy mu to platíte. Speciálním způsobem tyhle sítě poskytovatele je mobilní síť, která původně vzniká na telefonování. Dneska se ta rozprodový z toho přináší datově a je možný využít i pro tu komunikaci mezi počítačema. To se používá jako záložní spojení právě třeba pro případ toho, když vám ta primární síť nefunguje, už kvůli počasí nebo něčemu jinému. A možná takový hezký termín je datový roaming. Asi víte, že roaming je, když přijede s mobilem do zahraničí, a to je vždycky tak populování nebo potulka, přijete do zahraničí a začne vám mobily stát mnohem víc, ale furt máte svoje telefonní číslo. U toho datového je to ještě extrémnější, co to znamená pro ceny. Takže buďte s tím opatrní, používat jenom, když opravdu víte proč. A poslední bod, který mám v té prezentaci, je ten čtvrtý, kdy byste mohli vidět názvy těch jednotlivých krabic, které v té síti se vyskytují. Často se do toho máte něco, čemu se říká UDM, což je krabička, která kromě mnoha jiných funkcí dělá takovou modulaci toho signálu, typicky modulaci v tom smyslu, aby šla přirášet přes telefonní síť. Aby přes telefonní síť původně byla určená jenom pro přenos hlasu, tak aby jednou uměla přenášet ty data. Switch neboli přepínač je krabička, která má na sobě typicky mnoho konektorů a může připojit do jedné lanky mnoho počítačů, třeba 48. 100, něco takového, ale je to typicky jenom jedna technologie, jeden typ internetu, jedna ta věc. Nestojí to moc a připojí to stovky, desítky počítačů, jak chcete, takže typicky na tom vašem domácím modelu máte vlastně jakoby malý switch, to jsou ty čtyři konektory, které tam velmi často máte, který to spojí dohromady. Router je, nebo český směrovač, je zařízení, který spojuje tu vaší LAN s tím WAN, s tím venkovním světem. Často tyto funkce jsou v tom domácí to vždycky integrovaný jednom zařízení. A poslední, co jsem tam teda zase na vás vylezil, ten firewall a to IPS-ko. To je teda zase krabička, která kromě toho, že teda dělá asi většinou ten router, tak hlavně má v sobě nějakou tu funkci inteligentního filtrování, kde se snaží ty věci rozeznat, ty, které chcete a ty, které nechcete. A jak jste stávně tady poznamenali, to, co kdo chce a co nechce, určuje majitel. A to bylo poslední, co jsem na vás měl nachystaný. A můžeme se celá volně přijít do diskuze. Tak, děkujeme. Jenom byla stále druhá jak doma, ale jenom bych vás prosil, aby to se všichni neznámeni, když se přihlásíte, dostanete slovo, tak se prosím představte,
a pak řekněte tu otázku. Já budu říkat to pořadí, myslím, máme ještě půl hodiny, tak snad se dostane na všechny, tak se nemusíme nějak zvlášť překřikovat. Vás jsem viděl první, teprve druhou a tady, jo? Tak tady. Navrátil, jako na úvod. Takže bych poděkoval, bylo to velice instruktivní a mám dvě otázky. Jedna, jestli bychom mohli získat přístup za těm podkladům, respektive k té prezentaci. To je asi na organizátory, takže. Jo, já to rozešlu. A druhá věc je, je to tak komplexní a tak náročný na provoz, že mě zajímá, jak se to všechno dá financovat. Já platím Telekomu nějaký příspěvek za to, že tady mám přístup k internetu. A stačí to, že ti uživatelé jak si přispívají k tomu, aby se to financovalo? Ano. Platíte něco, co se zkáže, běžná cena kolem 500 měsíčně. No. A skutečně z toho se to musí zaplatit. Dneska to je komerční věc. Stát na to nepřispívá o nic víc, než tím, že kam se připojuje sám. Nejen to, musí tam být ještě ten zisk. A ten zisk, když se podíváte na ty firmy, tak to jsou firmy, které mají zisk jeden z největších. On má tak. DPH základní sazby ještě. Tak. Já mám úplně konkrétní dotaz. Stalo se mi dvakrát teď, že jsem byla na mailu, na seznamu, a tam teda vždycky, když je nepřečtené mail, tak to má vejt, že jo, tam je stručně vidíte. Seděla jsem předtím, a najednou před mýma očima se na obrazovce, já nevím, 10-15 mailů změnilo na jakoby přečtený. Stalo se mi to dvakrát. Ukazala jsem to tátovi a ten mě říkal, no to si něco zmačkala někde, hobby, nezmačkala. Jako neumím na tohle odpovědět, jako nejpravděpodobnější feature se mi zdá, že ty mail stahuješ někam na nějaký ještě jako lokálně, že vlastně zkoušíš jako ona má totiž program, kterým nahoře je napsaný, je, jako když tam klepnu, když tam najedu myší a zmačknu, tak je tam napsáno označit nepřečtené maily jako přečtené. Tak jsem mi říkal, že pravděpodobně tam nějak najela a zmačka. Jinak je to typický dotaz na seznam, že jo? No dobře, ale jako, jestli to, já mě to napadlo, jestli prostě si to tam někde někdo nečte, jako. Někdo si to čte, ale jestli to někdo je cizí osoba, nebo nějaký program u tebe, nevím. Tak, prosím. Můj jméno je Rybníkař. Mě velice zaujala úplně nová informace, pro mě byla ta, že ta IP adresa není konstantní, ale že je proměnlivá v času. Je to pro mě tím udivujícnější, že v řadě případů veřejně přístupných webů, které umožňují třeba nějaké chaty nebo diskuze těch účastníků, tak tam bývá občas i funkce zablokování nějaké IP adresy, což by znamenalo, že když se ta adresa změní, takže já jsem byl takhle zablokovaný a trvalo to několik měsíců. Takže jasně, se asi nezměnil. Změnit, jak bych vám odpověděl. A pak mám ještě druhou otázku, abych nenesl v pořadí, tak já ji položím potom. Tak já ji položím rovnou, abych ji nezapomněl. Jednu dobu byly, jako pojitka, se uvažovalo rozvody elektřiny, a pak jsem o tom už dlouho neslyšel, tak se chci zeptat, jak je to dále podpravit. Na moje dotazy jsem se odpověděl docela dobře. Co se týče tý blokování IP adresy, já jsem to tady úplně nezmiňoval, ale je tam v těch IP adresy se používá ještě jeden zajímavý koncept, a to je tzv. Překlad IP adres. Ten důvod je ten, že těch IP adres je, asi jste někdy slyšeli, málo. Při začátku, když ten standard před těmi 50 lety definovali, tak definovali, že ta IP adresa bude z těch 4 bajtů, z těch 4 čísliček. A těch zařízení přečítá a přibývá, takže už jich vlastně nestačí. A v celý řadě případů vlastně to nemusí vadit, protože když navazujete spojení vy ven z toho vaší domácí sítě, tak vlastně vám stačí jedna IP adresa za celou domácí síť. Ta vaše krabička, ten modem, který máte doma, tak má nějakou svoji IP adresu. A ve skutečnosti, když komunikujete s internetem, tak on nevidí tu vaši domácí IP adresu, ale vidí IP adresu toho modemu. Ten modem má jako překladovou tabulku u sebe a když přijde odpověď, tak ví, že to má poslat vašemu počítači číslo 1 z 5 a v celkem tato věc funguje. Pravděpodobně, když vás blokují při nějakých takových věcech, tak blokují tu veřejnou, kterou vidí u toho modemu a ta zůstává furt stejná, protože ji má celá vaši domácí síť dohromady.
Takže to, že ten váš počítač od svého modemu dostane každý den jinou adresu, taky dostane pořád jako z toho svého dosahu, ale ona je zvenku neviditelná. A co se týče těch rozměrů... A tady teda trvalá ta IP adresa? To záleží na tom, kdo vám ji zase poskytne. Ale velmi typicky, když se připojete do, přes nějaký to ADSL nebo přes to Wi-Fi, dostáváte v tu samou. Takže to máte zapnutý pořád a není důvod prostě, proč by se měla měnit. A v jedině případu i vám to úmysl nedávají tu samou, protože vás potom chtějí být schopni dohledat, kdyby tam byla nějaká něco, důvod. Ať už to je takovýhle politický, nebo to může být jako technický, že hledají to úplně nebo cokoliv jiný, tak se velmi typicky dává pořád ta sama. Co se týče těch přenosů internetu přes elektrickou síť, tam to teď funguje, to se dá normálně koupit. Důvod, proč se to moc neujalo, je ten, že tam se používají vlastně vysokofrekvenční přenosy pod tím typickým elektrickým vedením, který je stavěný na těch 50 Hz. A tím pádem on to nepřechází přes transformátory. Takže vy si to poměrně jednoduch a zároveň stojí poměrně dost peněz odstínit tu inteligentní elektroniku od těch 230 V, který v té síti máte. Takže vy koupíte krabičku, která stojí nějaký peníze. A po vašem bytě bude fungovat určitě dobře, ale už třeba k sousedovi, který mu to jde přes nějaký telefon, už byste s tím komunikovat nemohl, nebo byste musel za nějaký drahý peníze udělat nějakou odbočku přes ten transformátor, protože ten transformátor ideálně to přenes těch 50 Hz, ale nepřenes ty megahertz, který tam jsou. Takže jako existuje to často, jako lidi to mají jako domácí síť, když třeba žijou v nějakém domě, který je hodně betonový a třeba ta Wi-Fi tam pořádně nefunguje a nechce se jim tam vetat díry do kabely, tak se to dá normálně v Alze koupit. Ale nemá to nějaký masový nasazení, protože ten poměr těch užitných vlastností versus cena není úplně optimální. Takže u nějakého rozhlednějšího objektu, ve kterým je elektrická... Normálně... Jedna společná elektrická síť, jestli tomu půjde. Jsou ty routery a tyhle přepínače, tak jako... Každá sítka je prostě překážkou pro procházející střídavý prout. A čím je vyšší frekvence, tím je ta cívka větší překážkou. Transformátor jsou dvě cívky, takže to jsou prostě tam čím větší frekvence, tím víc vadí cívka. Na rozdíl od kondenzátoru, je to naopak. Ale to je právě ta, já nevím, je tam už nějaký koncept tohleto, jak se chce řešit, protože prostě ten, to je dávno možná 10-15 let už stará tahle myšlenka, jak se to prosazovalo, vypadalo možná díl. A vypadalo to jako, že to je otázka, já nevím, 2-3-5 let a že místo 5 zásuvek doma datový, televizní, já nevím jaký ještě, takže bude mít jednu zásuvku, tam prostě něco strčíme a všechno na to věc. Věc tam je technicky vyřešená, ale není úplně chceplatit, protože prostě to víte dráže. Musel by se fakticky obcházet takřka každý transformátor. Tak, a to stojí víc peněz, než na tahle ten další kamer. Jo, čili tam je technická překážka. Tak Honza, prosím. Takhle občas slýchám, jak v podstatě nelze zručit, kdo, jaký, který hacker, který se prostě probudil, komu do počítačový síť je, kdyby jste souhlasil nebo ne. Co Majka, prostě u počítačů? Jasně, já přeště se na to odpovědět, abych vám odpověděl uspokojeně a srozumitelně. Když tady teď smažu kličku za kuli, můžu malovat. Tak vy máte tady nějakou službu, na tu službu někdo plní. První co je, že tato ta služba si musí uchovávat záznamy, kdo tam byl. To není automatický, když se může asi dobrá akce to zapnout. Je tady někde služba, něco čemu se říká log, takový angličtině to znamená podobný deník, něco takového. Takže tady někde si to uchovává. No a vidí, že teda s tím povídal nějaký počítač tady. Neví, kdo měl byl fyzicky. A úplně se taky nepozná, jestli ten člověk, který to fyzicky seděl, jestli o tom vůbec věděl, nebo jestli byl nějaký program schovaný na pozadí, nějaký virus nebo něco. No a typicky toto je teda zase to zombí, který už neovládá už. Takže zase předpoklad je, že tady hned na tom se dá dohledat nějaký záznamy, kdo tam byl, kdo to dělal. I když je dohledáme, tak opět jdeme sem a zase máme úplně stejný problém. Nikdo vám neřekne, že všechny ty počítače, kolik jich tam cestě bylo, to vám neřekne dopředu. Nikdo vám neřekne, jestli každý z nich si uchovává ty záznamy, nebo jestli ty záznamy jsou třeba viditelný z nějaký krabičky tady po cestě. A nikdo vám ani neřekne, jestli
ten majitel těch PCček je někdo, kdo s vámi bude to ukázal, když to budete mít. Dají se ty záznamy měnit? Jako falšovat, mám na si? Na následně? Rozumím otázce. Jako správná odpověď se přijde na to. Takže nelze to vyloučit. Pokud jsou jen tady opálně, nejsou žádným způsobem zašifrovaný, nejsou žádným způsobem elektronicky podepsaný, tak je ještě jdou. Zase v řadě případů se používá nějaká externí autorita, kde se ty záznamy posílají přesně v okamžiku, ta akce se stává, tak se pošlou někam jinam, kde to má ve správě někdo úplně jiný. Přitom se ještě elektronicky podepíšou se nějaký podepíšou s nějakými elektronickými značkama a v tu chvíli už se pak jako falšují velmi jasně už. Takže pokud třeba máte tady ten počítač, máte dejme tomu, řeknu říkat v Koreji, už v jižní nebo severní, ten tam máte Malajzii a ten další máte na Novém Zélandu, tak je poměrně pravděpodobný, že budete mít problém sehnat spolupráce všech těch tří lidí, aby vám s tím pomohli. Takže dohledat se něco dá, ale čistě takhle to není takové jednoduché, spíš se většinou ten metoda toho výzkumu používá, protože víte, že nějaká určitá skupina, teďka říkám, jestli politická, zločinecká nebo která používá nějakou 17, nebo 17, mají nějakou typický průběh toho útoku a vy jste schopni podle toho poznačit, že se dá nástroj asi, když ještě přicházela z nějakého počítače, který v tom třetím stupni byl nějaký konkrétní země, nějaký konkrétní městě, tak máte docela dobrou šanci to odhadnout. A tohle se bavíme samozřejmě o nějaký standardní službě, která není pro toho majitele extrémně citlivá, nakolik aby prostě oplechovával všema způsobem a není ochoten do toho dát mnoho milionů, aby to hledal. Samozřejmě čím víc do toho dá peněz, tím víc informací získá. Velmi typicky se dneska snaží všichni i do těch síťových mezinárodních kaviček vkládat nějakou inteligenci a tam evidovat ty toky, odkud přišly, jak probíhaly, jestli neodpovídají nějakému známému útoku, jestli neodpovídají nějakému známému nástroji, který takhle běžně komunikuje a vstupuje vlastně se snaží zavrhnout ještě předtím, než tomu útoku skutečně dojde. To je to vlastně tady se chodbou do těch bezpečnostních zařízení, že se na to obě strany snaží vkládat svoji inteligenci, všechny to třetí toho. Tak chci nejdřív poděkovat za skvělou prezentaci. Já tě znám, ale děkuji. A jenom chci tady glosovat, co se ptal kolega, co byste odpovídal. O tom, jestli je to rentabilní ten internet za ty peníze. Samozřejmě určitě rentabilní je tam, kde je velká hustota obyvatelstva a malý náklady na tu propojitelnost. Ale jenom pro představu, že tak Evropská unie přerozděluje 14 miliard, posílá to neviditelnému miliardáři do Čech. A neviditelný miliardář v Čechách, který je majoritní vlastník Certimo, to je ta společnost infrastrukturní, co se vydělila vlastně z O2, tak má za úkol jakoby ty bílá místa, kde je špatná konektivita internetu, tak do Ústí. Je hodně zajímavý, že je to cílený vlastně soukromé společnosti, neviditelnou miliardáři prostě, a že to jde do určitých rukou a přes určitý ruce. Takže pokud by to měl řešit ten trh, ten všemi jakoby vypalovaný, tak samozřejmě ty nepokrytý místa by zůstaly nepokrytý nebo s tou špatnou konektivitou a nikdo by se tam internetu nedočkal. Za ty peníze, za tu pětistu. Já vám rozumím, co říkáte, abych se vlastně dovolil prosovat z mého technického úhlu pohledu. Za to je teda samozřejmě ten v té Evropské unie byl problém, že to vůbec tady u nás vyškrce lokální tendr, aby to někdo byl schopný nabídnout. Máte pravdu, že CETIM má samozřejmě dobrou výchozí pozici, že historicky má prostě k dispozici ty dáty do spousty míst. Na druhou stranu je taky pravda ta, že třeba speciálně v Česku je zhruba polovina domácností připojena přes alternativní způsoby, přes ty různé lokální Wi-Fi sítě a vlastně pak stačí ten dát téměř žádný nebo jeden třeba na vesnici. A ta věc tam taková úplně jako není taková kritická. Já shodou okolností bydlím tady na Vinohradech a bydlím na Vinohradech 2 km od Ústředny, takže mě vlastně ty kabely fungují velmi špatně a nejsem na bílém místě. Navíc ty mobilní operátoři, kteří vlastně jsou v tomhle směru konkurenti tohohle z toho, tak to datové spojení poskytují dneska za sice trošku vyšší ceny, ale ne o tolik a v rámci licenčního řízení jsou povinný pokryt teda i tyhle ty bílý místa, že mají dokonce jako daří licence, tak musí nějak v těch licenčních podmínkách do kolika let, do kolika měsíců musí jaký procent obyvatelstva, jaký procent území. Takže